Čau, Mára z Bikestoku, zdravím vás u nového videa. Není to tak dlouho, co jsem tady měl na test podobný elektrokolo, ale byl to Torrent od Rock Machine s motorem Bosch Performance Line. Dneska tady mám v podstatě jeho příbuznýho, jde o model Crossride INT E500 Bosch. Rozdíl v těchto těch bajkách poznáte v tom, že tady nenajdete tu horní rámovou trubku. Za mě je to hodně zajímavý koncept, který teďka je na obrovským vzestupu a boomu, jednak ve světě, a sice Čechy jsou trošku v tomhletom pozadu, ale spousta zákazníků poznalo, že takhle ten jednoduchý rám na nástup, na výstup, že je to perfektní varianta pro to, aby se si na tom kole výrazně líp užili jízdu. A co se týče toho rámu, tak tenhle ten koncept Rock Machine nazývá Easy Entry, takže dneska se podíváme, co nám přinese tady ten model, a jaký výhody má právě tady ten rám bez té horní rámové trubky. Jenom rychle zmíním, že tady jde o elektrokolo s integrovanou baterkou. Najdeme tady baterku o kapacitě 500 Wh. Je to přímo baterka od Bosche. Najdeme tady pohonou jednotku Bosch Performance Line, která vykazuje krouták 65 Nm. A co se týče toho rámu, tak je to takový koncept, který Rock Machine nazývá Versatile System. Je to vlastně rám, který vypadá jako městský, crossovej, ale je to rám, který vychází z horské geometrie, klasického horského kola. Jenom tady chybí ta horní rámová trubka. Tohle kolo se dodává na trh s klasickýma crossovýma 40-kama gumama. Já jsem to kolo vzal a chtěl jsem vyzkoušet, jak funguje ten systém Versatile. To znamená, v podstatě to kolo samý najdete v portfoliu značky Rock Machine i ve klasickém provedení 29x něco. Já jsem tam vyměnil ty pneumatiky crossový, dal jsem tam klasický horský pneumatiky o rozměru 29x20. Takže to kolo hnedka vypadá jako klasický horský, v podstatě je to taková skládačka, to znamená, to kolo sice koupíte v nějaké variantě, ale můžete si s ním dělat v podstatě co chcete, přestavě do nahorský nebo naopak zase zpátky na crossový, když preferujete jízdu víc po cyklostezkách, po asfaltu, tak tam dáte ty crossový pneumatiky. Já jsem spíš zastáncem jízdy v terénu, takže jsem tam dal spíš ty horské pneumatiky. Takhle se mi to jeví jako velmi univerzální model a hlavně ten rám bez té horní rámové trubky je strašně pohodlný a uživatelsky přívětivý k tomu, že když to kolo oběšíte nějakýma brašnama, uděláte z něho takový touring na dlouhý vzdálenosti, tak vám ta trubka tam nevadí a je tam jednoduchý nástup, výstup a v tu chvíli to kolo získává úplně jiných rozměrů. V úvodu jsem mluvil o výhodách tohohle konceptu Easy Entry rámu bez horní rámové trubky. Pojďme se teď detailněji podívat na to, jaký jsou ty zásadní výhody. Asi nejzásadnější výhodou je opravdu ten nástup na to kolo a výstup. Vzhledem k tomu, že máte kolo zhruba 25 kg, tak ta pohodlnost toho nástupu bez té trubky je výrazně pozitivní záležitost u takovýhleho rámu. A v případě, že to kolo používáte na denní bázi v takhle touring setupu, například s nějakýma brašnama, tak jakmile tam ty brašny dáte a měli byste to klasický kolo s tou horní rámovou trubkou, tak ten nástup je o to složitější v případě těch brašen. Dřív, kdy se vlastně před nástupem e-bikeů dělali klasický rámy bez té baterky, tak nebylo možné docílit dostatečné pevnosti, aby to kolo bylo použitelné i v terénu. Příchodem elektrobajků, kdy se používá tato masivní spodní rámová trubka s integrovanou baterkou, je tohle možný. A jak je to možný, tak se na to právě podíváme.
Právě mi došla baterka. Vyždímal jsem to, ale jak vidíte, tak se na tom kole dá jet v pohodě, bez motoru, po rovině, takhle 30, 32. Je to teda mírně jako po vodním toku dolů, ale jak vidíte, tak to není žádný jako kopec extra dolů, ale dá se úplně v pohodě, takže taky jsem si to vyzkoušel, jaký to je jet bez motoru a odpor to žádný nemá. Jede to hezky, sice táhnete prostě nějaký zhruba 25 kilový kolo, ale dá se dojet. Není to zase takový problém. Je na čase zhodnotit tenhle ten bike. Spousta lidí, když tohleto kolo vidí poprvé, tak říká, že to je nějaký dámský model nebo městský elektrokolo. Za mě je potřeba se trošku zastavit a zamyslet nad tím konceptem, co to přináší. Je důležitý, že tohle elektrokolo je vybavený horskou geometrií, to znamená, velmi dobře se ovládá, můžete s ním jet do terénu, v podstatě ta šířka užití je výrazně vyšší, než kdybyste kupovali kolo nějaký čistě do města. Co se mi líbí na tomhle konceptu je, že to kolo je to takový chameleon. Opravdu slovo versatil, který používá Rock Machine v tomhleto modelu, je tady na místě. To kolo můžete osadit crossovýma gumama, nebo v tomhle případě horskýma gumama, který jsem udělal já. To kolo můžete vzít do terénu, můžete ho vzít na cyklostezku, můžete ho používat denně do práce. Ta šířka toho užití je opravdu veliká. Mě tohle kolo hrozně baví. Hrozně mě baví v tom, že je dobře ovladatelný, chová se v terénu hrozně čitelně, není to takový nějaký jako paskvil, že byste od toho čekali nějaký takový věci, který to kolo prostě by dělat nemělo. Opravdu se chová čitelně, je dobře ovladatelný a navíc při absenci té horní rámové trubky to přináší výrazně vyšší škálu použití, než na který to kolo může být použitý. Tímhle videem jsem vám chtěl ukázat, že tenhle koncept easy entry rámu je za mě velká budoucnost, co se týče elektrokol. Chtěl jsem vám ukázat, že to kolo opravdu můžete vzít do terénu, dá se na něm jezdit relativně složitý, těžký věci, ale prioritně je to kolo určený pro turisty a hlavně pro nadšence, který se rádi toulají po krajinou a chtějí zažít opravdu pohodlnou jízdu na kole a zároveň nestresovat se, jestli prostě zaprší, máte tam ty blaťáky, jestli dojedete za tmy, máte tam světla. Opravdu to kolo je krásně šířce použitelný na denní bázi i zároveň na nějaký delší výlety do terénu a do přírody. Co se týče použitýho motoru, tak je tady Bosch Performance Line, který vykazuje 65 Nm krouťák. Líbí se mi tady taková ta přirozenost toho Boscháka a hlavně hlučnost. Ten motor je opravdu tichonkej. Co se týče té spotřeby, tak já jsem si tady otestoval, že opravdu nějakých 45-50 km v terénu nastoupáno nějakých 700-800, není vůbec žádný problém. Co se týče nějakého použití, tak opravdu 95% uživatelů tohle kolo budou používat turisticky a na nějaké toulání se krajinou a výlety s brašnama. Takže tohle kolo je postavené za mě v té kolekci Rock Machine velmi dobře. Já osobně bych si dokázal představit to kolo mít v garáži. Dal bych si tam teleskopku, dal bych si tam dobrou kvalitní vzduchovou vidlici, 4-pískový brzdy a za mě by to bylo úplně geniální kolo na to, abych si s ním užil nějaký výlety do přírody s rodinou a zároveň i nějakou zábavu v terénu. Díky, že jste dokoukali až sem. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, budu za něj rád a nikdy u dalšího videa. Díky, čau.